Krásné dopoledne vám všem. Mým hostem je dneska Vladimír Koblížek, pneumolog a lékař přednosta plicní kliniky Fakultní nemocnice v Hradci Králové. Tak vás vítám ve studiu. Dobrý den. Dobrý den. Budeme se bavit o všech možných nemocech, které ovlivňují plíce, zejména o COVID-19. Zajímá mě úplně ze všeho nejvíc, jestli pro vás jako pro odborníka je vzrušující sledovat nějakou novou nemoc. Každý doktor je určitě dost zvědavý. A takže to je to takové zrušení, takové napětí, které je spočívá v tom, že se pořád díváte potom, jestli se neobjeví nějaký nový lék, jestli vakcína funguje nebo nefunguje, jestli v nějaké léčebné intervenci není nějaká zrada. A největší zrušení ve chvíli, kdy máte nějaký výzkum a čekáte, až statistik přivede první várku výsledku a díváte se na to, jak to dopadne. Čili je to zrušení a ne každý doktor ve svém oboru zažije, že během jeho života pracovního vznikne nějaká taková velmi nebezpečná nová nemoc. Čili myslím, že to baví většinu doktorů, kteří se s tím potýkají. Jsou chvíle, kdy to počáteční vzrušení z toho, že studujete něco nového, vystřídá třeba nějaká bezradnost? Že se bojíte, že nebudete vědět, co s tím máte dělat? Tak to člověk neví často a myslím si, že díky tomu, že už jsem starší, já jsem takový spíš úředník na ty naší klinice, tak nemám tu hrůzu těch častých služeb. Takže to je jedna z výhod, které jsem udělal, že nesloužím v noci, ale ti kluci, co slouží v noci a po té strašné noci, když mají hodně příjmu, vlastně ráno referují, tak v podstatě tyto nadšení už nemají, protože jsou unavení strašně, čili myslím si, že já si tady můžu dovolit se rozplývat, ale ti moji mladší kolegové, ty s tím, když tím bojují a včetně se sestřiček každý den, tak je to pro ně těžká práce. Je COVID-19 tak devastující, jak jsme se báli na jaře? On je devastující jenom pro někoho. Je devastující jenom pro menší část lidí. My jsme se ho báli moc. Speciálně my v Hradci, kteří máme mezi sebou vojenské lékaře, kteří jsou zvyklí na ebolu, tak jsme možná ty úpravy naší kliniky trošku přehnali, protože jsme nevěděli. Teďka víme, že ta cesta té infekce není tak rychlá, tak nebezpečná jako ta ebola. Úmrtnost nebo smrtnost není tak vysoká. Nicméně pro tu starší populaci nebo populaci pacientů s nějakou nemocí to je devastující. Když se budeme bavit o COVID-19 a mám tady odborníka pneumologa, co se vlastně v těch zasažených plicích děje? Lidé, kteří jsou nakaženi nebo kteří mají v sobě virus SARS-CoV-2, tak mohou a nemusí mít rozvoj nemoci, která se jmenuje COVID-19. A když ji mají, tak dochází u nich k zápalu plic. Ten zápal plic postihuje plicní sklípky v obou plicích. Je to proces, který vede k tomu, že se v těch plicních sklípkách udělá otok, že tam jsou buňky, že tam je tekutina, která tam nemá být a těm pacientům se špatně dýchá. Čili je to zápal plic, který je difuzní v obou plicích. Jinými slovy, když se to hodně vyhrotí, mohou se utopit ve vlastních plicích? Ano, přesně tak to mnoho lidí, mnoho pacientů říká, že má pocit, že se topí. V podstatě oni mají plicní otok, který je zvláštní v tom, že někdy, když to začíná, tak oni ještě to necítí, mají takový ten stav, kdy si neuvědomují, jak mají málo kyslíku. Říká se tomu šťastná hypoxemie, ale to pak je vystřídáno tím pocitem dušení, který je strašný. Už víte, proč ten průběh u některých lidí začíná velmi mírně a pak se to najednou třeba po 5-6 dnech může prudce zhoršit? Já to přesně nevím. Nevím přesně, proč to je. Víme jenom, že u někoho to je tak, že se to zhoršuje průběžně a v podstatě od počátku. U někoho to přijde ten 7., 8., 9. den. Je to docela dost časté, že to přijde se zpožděním. Ta nemoc má několik fází a každý člověk má jinou imunitu a ta jinak reaguje na virus. Uh-huh. A víte, proč se u některých lidí ta nemoc projevuje vážněji? Proč prostě to zkosí 30-letého aktivního sportovce nekuřáka a naopak prostě 65-letý obézní člověk to projde, aniž by měl nějaké vážné problémy? Na to nedokážu odpovědět. Já si myslím, že to je fakt, když to někdo bude vědět, tak to bude otázka za milion, nebo odpověď za milion. Vy v Hradci Králové provádíte výzkum. 100 pacientů neambulantních zkoumáte a 160 ležících na vašem oddělení. Jaká data už z toho výzkumu máte? Co víte? Jsou to předběžná data, protože vlastně každý den nám přibývají další pacienti. Z těch dat víme, že když někdo onemocní covidem a když se budu soustředovat hlavně na ty pacienty, kteří měli ambulantní formu covidu, tak 70% pacientů, kteří přijdou po 3 měsících k lékaři, tak mají nějaké známky plicního postižení, ať už poruchu plicních funkcí, či plicní struktury, nebo nějaké známky nižšího kyslíku při zátěži. Používáme chůzi.
a 30% z nich má poruchu, kterou vnímá. To znamená, že vlastně část lidí, docela podstatná část lidí po covidu za 3 měsíce, na tom není ještě dobře, ale sama to nevnímá. Na což třeba může přijít ve chvíli, kdy se rozhodne, že naskočí do nějakého oblíbeného sportu a zjistí, že v té aerobní zátěži to prostě nedává. Přesně tak. A teďka vyšel dokonce velmi zajímavý článek nějaké Unie lékařů atletické federace. Je to doporučený postup, kdy oni říkali, že ti mladí sportovci, kteří jsou zvyklí na obrovské výkony, když se vlastně vrací po covidu, tak by měli velmi pomalu, protože tam hrozí některé následky, zejména třeba v postižení srdce. Takže je potřeba, aby se ten člověk velmi pomalu vracel tím tréninkem a aby to dělal s rozmyslem. A jsou na to i nějaká nová doporučení. Já jsem zrovna dneska slyšela něco ve zprávách, že nějaký ligový klub je v karanténě. Já si myslím, že oni strašně rychle počítají s tím návratem. Fakt je ta opatrnost na místě, anebo prostě když necítím žádné objektivní problémy, tak můžu po 10-14 dnech naskočit prostě tam, kde jsem byl? To dáváte těžké otázky. Já si myslím, že ta opatrnost je na místě a je to věc těch lékařů, těch sportovních klubů. Oni nejsou hloupí, tak by se na to měli podívat. Měli by se podívat na ty nové doporučení, které budou publikovány v různých zemích, jistě i u nás. A myslím si, že ty sportovní lékaři to jako vědí. Vy jste mluvil o zkoumání vašich pacientů. Zkoumá někdo bezpříznakové pacienty? Jinými slovy, jsem-li bezpříznaková, nemusím mít obavy o to, že by se později u mě projevily někde následky na plicích nebo někde jinde v organismu? Myslím si, že takovou docela hodně bezpříznakovou populaci zkoumali kolegové v Olomouci, pan primář Sova a jeho kolegové, a ti měli ten dopad té nemoci výrazně menší. Čili jinými slovy, ti naši pacienti ambulantní měli obtíže. A ty z Olomouce byly často v podstatě jenom pozitivní právě na SARS-CoV-2, ale neměli symptomy. A tam ty dopady byly menší, nepochybně. Už se ví, jaké to onemocnění má dopad na ORL a zejména na čich? Nejsem krční doktor, takže vám jenom řeknu, že my sami spolu s našimi krčními lékaři sledujeme jednak subjektivní výpovědi těch lidí na to, jestli si myslí, že mají poruchu čichu. Velká část z nich to na sobě pozná. Ale pak je překvapivé, že ještě větší část a možná trošku jiní pacienti skutečně tu poruchu čichu mají, když je vyšetřujeme pomocí těch parfémovaných fixů, což je primárně český výmysl. Myslel ho pan primář Vodička z Pardubické nemocnice a dostal se až do evropských doporučení. Je to vynikající metoda. A teďka to nějak nově publikovali Američani, kteří se mu to snaží vzít, ale myslím si, že to je krásný český nápad, kdy se pomocí speciálních fixů dá zjistit, jestli ten člověk má poruchu čichu. Zdá se, že porucha čichu je více u těch lehčích pacientů a že není spojená s nějakými těžšími dopady. Jinými slovy, často děcka nebo mladí mají poruchy čichu a je to známka toho, že ta nemoc se většinou nějak nezvrhne v nějakou hrůzu. Takže když budu absolvovat tento test, tak někdo přede mnou vytáhne 10-13 fixů a já budu čichat tu fialky, tu konvalinky, tu něco slabšího. Přesně tak, jsou to spíš nějaké ovoce a je to, myslím, že 6 fixů. Vy jste řekl, kdybychom vzali tu hnusnou prasečí chřipku, která tady proběhla před několika lety a podívali se na její následky na populaci, kdyby se neočkovalo a nebyla antivirotika, tak se tomu možná COVID trochu přiblíží. Takže COVID a prasečí chřipka, snese to srovnání nebo ne? Já se omlouvám, to přirovnání, to jsem se nechal unést v nějakém rozhovoru. Ano. Ono to v podstatě je tak, že COVID je někomu úplně neškodný, někomu vůbec nevadí, ale právě těm pacientům, kteří jsou křehčí a jsou starší, mají nějakou nemoc a nebo mají tu smůlu, jak jste říkala, třicátník, který z nějakého důvodu má možná jiné receptory na svých buňkách v plíci a nebo imunitních buňkách, tak u těch pacientů to je horší než prasečí chřipka. Kdybychom se bavili o těch pacientech, které sledujete na oddělení. Dá se říct nějaký věkový průměr, poměr ženy, muži a tak dále? Ti, kteří jsou po hospitalizaci, tak ty jsou starší. Mezi 50-60 lety je průměr, možná spíš 60. A ti, kteří jsou ambulantní, tak tam je myslím, věkový průměr 44 nebo 45 let. Čili to nejsou staří lidé. Jak se díváte na odpírače roušek? Každý má právo dělat, co chce. Já jsem včera viděl nějakou příznivkyni pana prezidenta Trumpa, která říkala, že nemá cenu se zabírat nemocí, která 99,9% lidí vůbec jak nějak nepostihne a že Bůh všechno vidí. Já samozřejmě doufám, že Bůh všechno vidí a že nad lidmi nezlomil hůl, ale ty odpírači roušek mají právo na svůj názor, ale nemyslím si, že mají pravdu. Vy jste mi říkal, když jsme připravovali tenhle rozhovor,
rozhovor o velmi zajímavém experimentu roušky a křečci. Jak ten experiment probíhal? Bylo několik klecí. Byly to takové klece, co používáme třeba, když máte doma králíka nebo něco takového. Tady bylo několik hlodavců vedle sebe a byli tam zdraví a nemocní. A mezi nimi byly v podstatě z materiálu roušek, těch chirurgických, obyčejných, byly takové filtříky a oni zkoušeli pouštět ten vzduch přes ty nemocné, pak přes ty zdravé a zjistili, že v podstatě, když budeme chránit ty zdravé před těmi nemocnými, ti nemocní, když budou mít ty chirurgické obyčejné roušky, tak to násobně extrémně sníží šanci, že se ti zdraví nakazí. Jinými slovy, když jsem četl ten článek, tak jsem si myslel, že každý křeček má svoji malou roušku, ale pak jsem pochopil, že ti výzkumníci někde z Asie to takhle krásně obešli. Ale potom se to samozřejmě ještě dělalo s lidmi nikoli v klecích, ale normálně se zdravotníky v různých čínských městech a ve Spojených státech, čili to funguje. Mě by zajímalo, jestli už víme, jak moc je důležité, kolik toho viru do sebe člověk dostane. Jinými způsoby, jestli třeba těm křečkům někomu pouštěli větší nebo někomu menší dávky, protože je to laická úvaha, ale když se setkám s malým množstvím viru opakovaně, může to fungovat jako imunizace? Opět zase se pouštím do místa tenkého ledu, protože nejsem imunolog, ale myslím si, že ano, že čím větší a jsou práce, které prokazují, že když je tam masivní expozice velkému množství viru, to měli třeba ti čínští kolegové, co umřeli na počátku v Wuhanu, kteří se starali o ty lidi a nevěděli vlastně, o co se jedná, tak měli masivní expozici a ti umírali jako mladí velmi rychle. Čili masivní pozice je horší. Když ten člověk má menší porci, tak to možná si s tím nějaký imunitní systém poradí a možná to vede k mírnějším formám nemoci. Vy jste, pane primáře, řekl, nejsem imunolog, nemůžu se k tomu vyjadřovat. Kdo vlastně, komu bych měla naslouchat, když se bavíme o covidu, nebo lépe řečeno takhle, on to dneska dělá skoro každý druhý, ale koho posloucháte vy? Nás je víc v té nemocnici a musíme poslouchat našeho ředitele, ale ten shodou okolností je doktor, není to inženýr. Já mám k inženýrům totiž trošku averzi, ale ten náš doktor, ředitel, dal dohromady tým lidí, který každý z nich umí něco jiného. A myslím si, že v tom to je, že když je, to musí být multioborový tým, kde musí být laboratorní doktor, radiolog, mikrobiolog, infekční doktor, plicní doktor a spousta dalších odborností. Takže si myslím, že vlastně žádné odbornosti to nepatří, i když je to vlastně dominantně plicní věc. Ale ti pneumologové jsou natolik podle mě lucidní, že chápou, že potřebují radu ostatních. Ale v té ambulantní praxi se s tím nejvíce setkávají pneumologové a praktičtí lekaři. No, mě šlo spíš jenom o to, že dneska se o tom vyjadřuje kde kdo, tak jestli je někdo, koho relevantně posloucháte. Tak máte třeba jako o módě, že? Tak někdo rozumí třeba kloboukům a jiný specialista třeba na boty, takže jako my jsme, každý děláme svoje. Bavili jsme se o covidu. Už víte, jakým způsobem zasahuje covid pacienty, kteří mají chronickou obstrukční plicní nemoc? Trošku víc než populaci, která nemá CHOPEN. Podobně jako asi populaci s astmatem nebo s plicní fibrozou. Ty chronické plicní choroby, to znamená astma, intersticiální postižení plic, typu fibrozy nebo sarkoidózy nebo CHOPEN, trošku zvyšují šanci, že na to, že ten člověk to nedá doma a musí do nemocnice. Ale není to taková hrůza jako třeba selhání ledvin. To je horší stav, který pacienti třeba na dialýze jsou extrémně ohroženi těžkým průběhem covidu. Pacienti s plicními nemocemi o něco víc, ale je to ještě v mezích. Těšíte se na vakcínu? Já se na ně těším moc, i když samozřejmě je tam hodně otazníků, protože vakcína, tak jak se teďka zdá, tak bude několik forem vakcín a vlastně velká část z nich budou úplně nové typy vakcín, které ještě se doposavat nedělaly. To díky tomu obrovskému úsilí těch států a těch firm, které to dělají. A myslím si, že bude fajn, až ji budeme moc dávat, zejména těm starším lidem a zdravotníkům. Lidé si dělají legraci z vakcíny Sputnik 5. A všichni říkají, jo, já se naočkovat možná nechám, ale tady tou ruskou vakcínou nikdy. To mají vaši kolegové v Rusku tak špatnou pověst, nebo proč to je? Já si teda to nemyslím. Já si myslím, že Rusové poslali člověka do vesmíru jako první, takže nejsou jako hloupí. A že ty dvě vakcíny, že možná budou mít možná něco do sebe. Bude fajn poznat pak ty výsledky těch vakcín po delší době. Já si myslím, že jakákoliv vakcína je lepší než žádná. U té ruské mě vadí jedině to, že obešli trošku ten klasické fáze toho výzkumu a že v podstatě nemají
to tu třetí fázi, která je důležitá pro tu bezpečnost. Takže myslím si, že třetí fáze je klinické testování. Ano, ano. Ono to klinické testování má spoustu fází a tu jednu důležitou fázi ty Rusové obešli tím, že už vlastně v rámci té fáze dávají populaci své. Já jsem pochopila, že ty vakcíny jsou dva typy. Jedna je taková běžná a ta jedna pracuje s nějakým genetickým základem? Nejsem vakcinolog, ale to co bych řekl studentům... Ale máte kolegy, kteří vlastně ano. na té vakcíně pracovali? Máme kolegy, kteří jsou vakcinologové, kteří nám jako pneumologům radí a v podstatě nám ukazují nová data a Česká plicní společnost spolupracuje s vakcinologickou společností a od nich víme, že je těch typů víc a v podstatě, když to bych to měl zjednodušit, aby to bylo pro každého srozumitelné, tak vlastně když někdo dostane vakcínu, tak se v podstatě jakoby trénuje na to, aby až přijde virus, dokázal zneškodnit. Je to asi jako kdybyste trénovala psa, aby poznal heroin. Tak mu dáváte čuchat trošku heroinu a tady vlastně dáváme té imunitě toho člověka buď nějaký protein z toho viru, nebo nějakou genovou informaci z toho viru. Vyseknutou malou část, která kóduje určitou strukturu viru a pak si ta imunita toho člověka, jak ta protilátková, tak ta buněčná, jako zvykne na to, začne tvořit v podstatě a nachystá se dopředu a pak je pravděpodobné, že vakcinovaní pacienti nebudou mít ty hrozné těžké průběhy. Já jsem pochopila, že nevím, jestli vy nebo vaši kolegové z Brna jste nabírali protilátky na tu buněčnou imunitu, ano. o které říkáte, že je zásadní. Proč nemáme v Česku laboratoře, které s tím umí pracovat? Vy jste to posílali do Ameriky, ne? My to máme ještě u nás všechno v mražáku. Že jsme, ještě protože, to neodletělo. Ne, protože jsme měli tolik práce, že jsme poprosili Američané, aby ještě počkali. Já skutečně říkám, nejsem laboratorní lékař, takže nevím, jestli v Čechách není žádná laboratoř, která by to dělala nějak zkušeně, ale víme právě, že kolegové z Mayo Clinic nabízejí tu možnost vyšetřit buněčnou imunitu. Jinak tu protilátkovou to vyšetřují dobře naše laboratoře české. A myslím si ale, že sdílet nějaká data nebo materiál s cizími pracovišti není známka slabosti, spíše naopak, jo? Protože ať každý dělá, co umí. Děje se to? Sdílíte hodně s kolegy? Já vím, že jste zmiňoval, myslím, že sever Itálie. Mm-hmm. A ještě z nějakých pracovišť máte data? My data, která máme, tak jsou v podstatě data, nebo sdílíme data třeba s rakouskými kolegy. A díky té komunitě těch lidí, co píšou různé články, vlastně celá Evropa sdílí v časopisech spolu informace, že třeba včera vyšel článek rakouských kolegů, který naprosto přesně a barvitě popisuje právě osud těch lidí, kteří jsou po hospitalizaci. Takže za 60 a za 100 dní sledování se zjistilo, že ty příznaky, které mají, tak jsou teda výrazné, ale postupně mizí. To je to, co my také vidíme u těch našich pacientů, takže doufáme, že velká část těch symptomů, tak dejme tomu do roka, zmizí. David píše, rád bych se zeptal, jestli alergik a astmatik patří do rizikové skupiny pro horší průběh covidu, jestli sprej, který si každé ráno dýchnu proti astmatickým potížím, může působit alespoň trochu jako ochrana před covidem, nebo alespoň před horším průběhem nemoci? Astma jako takové je trošičku zhoršující faktor pro průběh onemocnění covid, ale v podstatě ten sprej nebo ty léky, které si vdechujete, tak ty vás před covidem nechrání, ale zlepšují vám funkci plic, aby se s covidem plíce lépe vypořádali. Jinak to astma není zásadní problém. Další Marta píše, proč se v počátečním stádiu onemocnění koronavirem nepředepisuje isoprinosin? Vypadá to tak, že je to jediné dostupné antivirotikum, které zabírá i přesto, že na to nejsou klinické studie. Isoprinosin v podstatě je módní lék, který mnoho lidí chce, ale v podstatě on může někdy napáchat více škody než užitku. Rozhodně se nemůže paušálně podávat. Je to i pro specifické typy pacientů. Bych si dal velký pozor na to, co dělá isoprinosin s imunitou. Někdy může celý stav ještě zhoršit. Ordinují vám, pane primáři, vaši pacienti, co by si přáli za léky? Často. Pojďme dál. František píše, v březnu jsem prodělal COVID-19, měl jsem symptomy, byť po 3 týdnech testy negativní. Pak únava, za měsíc interní vyšetření v pořádku, ale z kraje října testy pozitivní se všemi symptomy. EKG zjistilo arytmii srdce, je tedy následkem COVID-19. V podstatě může... Otázka, jestli je přímým následkem, ale může s tím souviset a nejspíš ten příběh ukazuje na to, že tento pacient byl nakažen dvakrát. Což je běžné? Není to běžné, je to vzácnější, nebo
podle amerického úřadu na ochranu proti nemocem je to v podstatě vzácná věc. A podle těch evropských dat se zdá, že to není tak vzácné, ale že to není úplně časté. Čili většina lidí reinfekcí nemá, někteří mít mohou, někdy může probíhat těžším způsobem, jindy mírnějším. A zjistilo se třeba, že existují i trojnásobné reinfekce? Ano, je několik málo případů trojnásobných reinfekcí a zejména máme trojnásobné reinfekce zaznamenány z chřipkové epidemie před 100 lety, kde by bylo hodně případů, že byly tři vlny a v každé vlně ten člověk dostal virový zápal plic. V té době se to těžko léčilo. Ten člověk, o kterém mluvím, byl poradce amerického prezidenta v té době a ten to překonal bez újmy třikrát za sebou. Mirka Strnátková píše, jak často, s jakou frekvencí je nutné dělat snímky plic u post-covid pacientů? Dobrá otázka. Když ten člověk má nějaké velké symptomy, tak jistě rentgen plic je zásadní a dělá ho pneumologický plicní lékař a podle něj se pak určuje, jestli je potřeba dělat CT nebo nějaké funkční testy. Jinak obecně plicní lékař má několik nástrojů pro to poznat, že je něco špatně, a to je kromě rentgenu, případně CT, to je funkční vyšetření plic, které ukáže poruchu difuze krevních plynů a také saturaci při námaze. Další otázka, kdy se obvykle vrací čich po ztrátě covidu? Degustuju doma dobré víno a nic necítím, píše Marek Doležel. Marku, je to mnoho týdnů, někdy až měsíců. Když jste teď mluvil o různých nástrojích, které máte na vyšetřování, víte už, jakým způsobem se vlastně ta epidemie covidu dotkla lidí, kteří normálně by třeba potřebovali nějaké plicní vyšetření, ale bojí se do té nemocnice přijít? To je velmi smutná věc, protože všechny nemocnice, i když to v podstatě se o tom nemluví, ale každý ten doktor a každý ředitel nemocnice ví, že v podstatě ta péče není optimální, protože vlastně velká část kapacit těch nemocnic je vyčleněná na covid. Takže za prvé, pro ty pacienty není místo, a za druhé se ti pacienti bojí, a za třetí třeba sami covid dostanou a jsou v těch covidáriích a tam se samozřejmě dělá normální medicína, ale když není místo, nedají se dělat běžné výkony, všechno je limitované. To je právě to, co a proč třeba prezident České lékařské komory tak prostě bije na poplach a tak se bojí, protože zná ty konsekvence, ví, že ta zdravotní péče, kterou máme dobrou v České republice, tak mele z posledního a že máme strach o ty pacienty, kteří k nám nepřijdou. My se třeba bojíme o pacienty, co mají plicní nádory. Myslíme si, že velká část z nich přijde třeba na jaře. Doufejme, že už na jaře bude klid, že se začne vakcinovat, že ta nálož těch infikovaných lidí v populaci bude menší a pak se budeme konečně moct věnovat svoji práci. Od pana Novotného je tady otázka, o čem vypovídá fakt, že ve Spojeném království už testují, ve Spojených státech den po povolení vakcíny též a u nás se mluví, že to bude až 6 až 8 týdnů po povolení a stále není nic připraveno. Já si nemyslím, že by nebylo nic připraveno. Ono, jenom ten chaos těch informací, které se na nás řítí, možná vede k tomu, že si myslíte, že nic není nachystáno, ale my jako pneumologové víme, že kolegové vakcinologové už mají mnoho týdnů nachystaný jasný plán, co dělat. A teďka je to na úřadech a to už my neovlivníme. Standa Brno píše, zkuste se pana doktora zeptat na důležitou intimní záležitost. Když ke mně přijde přítelkyně, co máme oba dva udělat za hygienická opatření, abychom si neublížili? Pokud nechcete být v maskách, nebo já myslím, že si musíte věřit, a tak spolu buďte, pořád buďte jako rodina a pak se nemusíte chránit. Ivan Milota píše, 68-letý lékař, chirurg, pozitivní na COVID-19, teploty, malátnost, slabost, léky, izoprinosin, parazen, paralen po 10 dnech, mírné zlepšení, vyšetření na rentgenu nalezena bazální infiltrace vpravo, a to je ale odborný dotaz. Po týdnu kontrola nalezena infiltrace vlevo, a teď já jsem úplně mimo. Vy víte, o čem ano, ten pan ano, doktor ano, píše, ano. Já ne. Dušnost není, saturace kyslíkem 95%. Celkový stav se lepší. Jak do budoucna sledovat plicní nález? Tento pan kolega má zápal plic, který se vyvíjí postupně. Je to taková ta zrádná věc, že vlastně třeba už člověk nemá pozitivní virus v sobě. Vlastně virus přišel, odešel, vyprovokoval zápal plic a odchází. Už není v těle, ale ten zápal plic žije svým životem a bude se možná ještě nějakou dobu zhoršovat. Je dobře, že pan doktor si měří saturaci. Kdyby měl sníženou, měl být k lékaři asi k přijetí, protože potřebuje kyslík. Když ji má takhle
v pořádku, tak se může dál jenom sledovat a léčit ambulantně, nicméně sledování by určitě mělo být ideálně za třeba 2-3 měsíce po té, co to překoná. Oximetr je běžná věc, dá se normálně koupit v lékárně. Ano. Kdybych měla zajít za lékařem, když se bavíme vlastně o saturaci kyslíkem, když ho mám třeba doma a zjišťuji, že mi není dobře a že se to nelepší. Pokud máte oximetr a saturaci máte při minimální zátěži pod 90 nebo ji máte k 90 v klidu, tak to je důvod, když máte covid, abyste zavolala svému doktorovi. Mají v Británii nějakou poučku, že když ten člověk špatně mluví do telefonu, pomalu řečí, tak to je člověk, který potřebuje na emergenci. Květa píše, dobrý den, chci se zeptat ohledně darování plazmy po COVID-19. Jak se toto projeví na hladině vlastních protilátek dárce? Nebojte, oni se vám nějak nesníží, že byste si jako snižovala svou zásobu. Naopak můžete někdy výrazně pomoci. Čili pokud máte to štěstí, že máte hodně protilátek, tak ten odběr těch dvou transfuzních pytlíčků vám nějak neuškodí a můžete pomoct a zachránit život. Pan Heinl píše, existuje nějaký přírodní prostředek ochrany před koronavirem? Z chřipky jsem vždycky se dostal užíváním česneku a ovoce bohatého na vitamin C. Vitamin C je fajn, vitamin B, vitamin D, to jsou ale samozřejmě přírodní látky také ve své podstatě. Nicméně víme, že jsou nějaké čínské návody, jak třeba využívat speciální léky z herbální medicíny, které údajně fungují na zkrácení té viremické fáze. Otázka je, jak to zkontrolovat. Když se podíváte, kolik hlásí Čína WHO počet pacientů, tak se těžko lze věřit tomu, že Čína v tuto chvíli má stejný počet pacientů za... Jako měla na jaře v podstatě. Ano, za jeden měsíc hlásí tolik umřelých pacientů, jako my za dobu vysílání našeho pořadu, čili mně to nepřijde úplně věrohodný. Já bych, Vladimíre, chtěla vědět, jak to bude podle vás na jaře a v létě. Ale to je asi věštění z křišťálové koule. Co? To bychom chtěli vědět všichni. Nevím, jak to bude na jaře, ale v létě snad už bude líp. Jak to zvládáte vy a vaši kolegové? Moji kolegové smekám před nimi, teďka si nadávají, že zase někde mluvím v rádiu a nepracuju, takže jim moc děkuju za jejich práci, nejenom doktorům, ale i sestřičkám. Přednosta plicní kliniky fakultní nemocnice v Hradci Králové, lékař a pneumolog Vladimír Koblížek byl dneska mým hostem. Děkuju za spoustu vysvětlení a ať se vám a vašim kolegům daří. Mějte se dobře a buďte zdravá. Lucie Výborná od mikrofonu přeje dobrý den, ať se dneska daří i vám.